Já jsem teda rád, že máme takhle hodně zaplněný to publikum. Ale asi začneme. Já nevím, asi pár lidí z vás mě zná, ví, že dělám 3D tiskárny, už moji přednášku o 3D tisku slyšel asi milionkrát, která je pokaždý úplně stejná. Tak dneska trošku pro změnu si povíme něco o tom, jak já jsem začínal, nebo co jsem dělal ještě předtím, než jsem dělal tiskárny a jak jsem asi začínal podnikat a jak se mi podařilo úplně náhodou udělat obrovskou komunitu lidí po celém světě. No, tak jako úplně první věc, se kterou já jsem jakoby začal dělat nějaký své projekty nebo nějak se v tom jakoby realizovat, nějaký můj koníček, tak bylo, že jsem byl taky DJ. Jo, tady je fotka, když mi bylo asi 17 nebo 18, když jsme hráli někde v nějakém klubu. To bylo zajímavé, bylo takové cvičení, jak se prezentovat s lidma, jak s někým jednat, protože v těch 17 jakoby ne moc jakoby běžných děcek se setká s tím, že někde přijede, musí si někde zorganizovat nějaký výjezd, někam dojet tam, pak hrát, jo, a v podstatě nějakým způsobem manažovat svůj čas. No, a z toho sešlo to, že mě bavilo dělat s Arduinem. A kdo z vás zná Arduino? Zvedněte ruku. Super, dobrý. A kdo z vás jakoby s ním pracuje? To už je horší. No, každopádně Arduino je taková... Co se děje? Jo. Teď zním, jak kdybych byl v plechovce. No, každopádně dělat s Arduinem. A protože mě bavila ta hudba, tak jsem začal dělat nějaký vlastní kontrolery. Ty si můžete představit jako techniku, která zpracovává hudbu. Haló. Dobrý. No, a protože mě to bavilo, tady jenom o to, aby jsme měli nějaký audio na to záznam. Jo, tak to mě tam slyšíš? No, tak. A takhle to nám stejně nejradši. Každopádně, takže jsem začal dělat nějaké své kontrolery a bohužel tady nemám ukázka, když jste se chtěli podívat, tak na Flickru, jo, a z toho vyplynulo, proč mě ta Arduino jsem začal bavit. A pak shodou okolností mě napadlo, když vyšel v Čechách iPhone, myslím, že to bylo 3G, tak jsem ještě spojitoval někoho bráchu, který tam sedí u jídla, kde je tiskárnou a udělali jsme společně takový projekt, kde jsme tím iPhonem ovládali autonodávní ovládání. Kde jsme úplně na světě, tak jak jsme to projektovali, že jsme to zvládli za odpoledne a měli jsme tam takový ten obrovský revák, protože jsme se dostali až sem. To jsme na Gimplu, což jestli znáte, je obrovská stránka prostě v Americe, která je navštěvována miliony lidí denně. A jako bylo to hrozně příjemný pocit, takže mě to motivovalo pro to, abych začal nějak vyslovat dál. Jestli chcete, takhle bych měl jít na představení video. Jinak ještě tady taková zajímavá věc, protože to má několik stojících lidů a právě to je bratr a má žabky a má poučky. Bylo to hrozně složité, protože ten telefon je komunikoval s počítačem. Tam se zpracovávaly všechny ty data o tom náklonu a podobně. Z toho počítače, když to zpracoval, ty data šly do Arduina. A to Arduino, ta malá destička na prototypování toho hardwareu, ovládala původní ovládání toho autonodávního ovládání. Protože samozřejmě pro mě tohle bylo jednodušší vyrobit, než vyrábět nějaký jakoby, nový dálkový ovládání pro to. No, nicméně to fungovalo a jezdili jsme samozřejmě o tomhle závěru, jsme měli tolik komentářů, že to je fake, že to nebylo možné, protože tam není nic vidět na displeji, ale to nevidí ani ten uživatel, když to s tím nevidí. Takže jsme si vyjezdili a takhle náš dvorek za firmou našich rodičů viděl celý svět.
Bylo to hrozně příjemný pocit, protože vždycky, jakoby, když něco děláte a nikoho to nezajímá, jak je to takové hezký, že se to líbí vám, ale když tam prostě od těch lidí ta zpětná vazba, že to je dobrý, tak je to hrozně povzbuzující. Nakonec toho dopadlo ještě to, že jsem psal pro O'Reilly do iPhone Hacks jednu kapitolu, což bylo asi 18. To bohužel nikoho třeba z mých známých nezajímalo, na Gimplu, protože samozřejmě to nikomu nezajímalo. A to mě trošku mrzelo, ale věděl jsem, že to je dobrý a na základě toho třeba teďka mám kontrakt s O'Reilly, bohužel už to není O'Reilly, to se rozštěpili na O'Reilly a Micromedia, takže z Micromedia vypíšu vlastně jiný firmy. A jinak zároveň ten nábytek, to je firma našich rodičů. Telefoničko je proti nábytek. A pak jednoho dne mě začal zajímat 3D. Našel jsem to úplně obyčejně na internetu, na Hackaday. Jestli znáte někdo takovou stránku Hackaday. Znáte to? Super. Tak určitě Hackaday je super, tam každý den jsou nějaký různý hacky typu toho auta, projekty, že někdo něco udělá, rychle, přidá něčem novou funkcionalitu a podobně. Nebo obecně zajímavé projekty z těch technologií. No a já jsem tam jednou objevil 3D tiskárnu. A tady už je teda první obrázek můj první, co jsem navrhnul já. Od té doby, co jsem já první tiskárnu viděl a co jsem měl svůj vlastní, uplynulo, já nevím, asi 3/4 roku nebo možná skoro rok. Nicméně, já jsem první postavil podle jejího návrhu a já jsem hrozně línej, což jakoby myslím si, že je dobrá vlastnost, protože mě to nutí ty řešení dělat daleko jednodušší, než musí být. Místo toho, abych prostě šel a dělal něco, když mě to nebaví, tak to radši udělám jinak a jednodušejc, abych to udělal a bavilo mě to. A nakonec to vzešlo právě tady ta tiskárna, která bohužel kvůli nějakému kroku tam není moc vidět celá. A tu jsem nasdílel, samozřejmě, protože už i ten projekt původně byl open source. Ten projekt se jmenuje RepRap, znamená to Replicating Rapid Prototyper. A webová stránka je reprap.org, klidně se podívejte, bohužel ta webovka je taková teďka zrovna nic moc, snažíme se s tím něco udělat. Ale kolem té mojí tiskárny, co já jsem dal, protože ostatní byli taky líní a nechtěl jsem tisknout tu původní 20 hodin, ale ta moje se tiskla jen 12, tak začaly tisknout ty moje. Jo? Ta tiskárna, vy tady vidíte, já budu muset najít nějaký lepší obrázek, nebo jak říkám, potom se ještě přijďte podívat na to, co máme v oddělení jídla. Ta tiskárna má na sebe vytisknuté součástky. Tady zrovna jich moc není vidět. Tamhle nahoře, jak je ten motor, tak pod tím je vytisknutá součástka a podobně. Jo? Většina těch součástek, to dává smysl, vytisknutá, zbytek je navržený tak, aby se nechal koupit normálně železářství a mohli jste si tu tiskárnu postavit sami. A tu tiskárnu lidi začali stavět po celém světě a vzniká taková hrozně paradoxní situace, jo, která je hrozně zvláštně působná zvláštně. Já jsem věděl, že lidi po celém světě staví moji tiskárnu, že mě po celém světě lidi znají, že na tom nějakým způsobem pracují, že jsem pro ně nějakým způsobem, nevím, celebrita nebo nějaký vzor nebo něco podobného. Ale tady v Čechách o tom nikdo nevěděl vůbec nic. Já když bych někam přišel a řekl jsem, že tady jsou, za první nikdo neznal 3D tiskárnu. A za druhý, když někam člověk přijde a řekne ahoj, já jsem tady Pepa, lidi po celém světě mě znají, tak a nikdo to vůbec nezajímá, je to hrozně bizarní. Jo. A to se zlomilo až časem, nicméně už v této době jsem jezdil po celém světě, dělali jsme workshopy, to znamená, že já jsem takhle natisknul součástky, tady asi 10 dalších tiskáren, možná 20 dokonce. To jsem letěl zrovna do Maastrichtu a do Aachenu, nebo do Cách česky, kde byly 2 workshopy, kde se sešla parta lidí a společně jsme jim pomáhali my vývojáři stavět jejich první tiskárny. A takhle já jsem jezdil po celém světě. Bohužel tady tohleto, jak jsem jezdil, nebo bohužel,
Stálo mě to, že jsem skončil studia, protože ono to nešlo moc dobře skloubit. Studoval jsem na VŠE a aplikovanou informatiku a asi jsem nevybral úplně dobrou školu, protože mě to moc nebavilo. A jestli jste někdo ve fázi, že si budete vybírat vysokou školu, dejte si fakt záležet na to a vyberte si něco, co vás baví. Protože mě to nebavilo a pak to pro mě bylo takový stresující. Jo. Nicméně, když jsem skončil, tak to pro mě bylo hrozně obohacující, protože to bylo, jak to říct, už jsem věděl, jakoby, jak na ten život. Nicméně, když třeba vidím svého bratra, ten je na FELu a hrozně ho to tam baví, takže určitě vybírejte dobře školu. Každopádně, jezdil jsem, nešlo to skloubit s rozvrhem, nechtěl mě nikam pouštět, tak jsem tam pak skončil. No. A tohle byla ještě pořád fáze, že mě nikdo v Čechách vůbec jakoby neznal, nikoho to nezajímalo, pár mých známých. Až pak se stalo to, že na oslavě Davida Šmehlíka, který tady shodou okolností dneska bude taky přednášet. Kde je David? David někde zmizel. Mě David seznámil s Josefem Šlerkou. Josef Šlerka vede studia nových médií na Univerzitě Karlově a toho ten 3D tisk ohromně uchvátil. A shodou okolností zrovna v tu chvilku se chystal TEDx Prague. Tady je obrázek, když už jsem přednášel na TEDxu, což bylo úplně asi moje první public speaking. Bylo to zrovna asi pro 450 lidí, nebo kolik tam bylo tenkrát. A byl to teda hrozný zážitek. Naštěstí si z toho nic moc nepamatuju, protože já nevím, to asi každý z vás, když přednáší pro někoho prvně, je to takový hrozně dramatický, ale teďka vylíz na tu stage, kde je před vámi prostě takový kvantum lidí. Já si pamatuju jenom, jak jsem lez nahoru a pak jak jsem scházel dolů. To video jsem nikdy neviděl, jak jsem mluvil, protože z toho mám takový strach. Ale lidi říkají, že to bylo dobrý, takže je to na vás, můžete posoudit, stačí si najít TEDx Prague, Josef Průša a uvidíte, co jsem tam nechotal. Nicméně, z toho vyplynulo to, že se o tom lidi v Čechách dozvěděli. Dozvěděli se, že existuje nějaký 3D tisk, že existuju třeba já. A na základě toho se mi tady podařilo jakoby ten rap zpropagovat ohromným způsobem. Dokonce nějaký rok nebo dva ještě potom byla Česká republika země, kde bylo nejvíc slovo rap hledaný. Nejenom jakoby na počet obyvatel, ale i na jako absolutní. Takže jsme byli světová velmoc sebereflektující se 3D tiskáren. A hlavně to začalo zajímat další média a od té doby tady už je to docela známý. A je to fakt zajímavé, jak jako takhle já jako jeden člověk můžu ovlivnit hodně, protože třeba, když se podíváte na země okolo nás, tak tam ten 3D tisk ještě není úplně tak jakoby známý nebo rozšířený, nebo že by tam byly nějaké firmy, které by vyráběly 3D tiskárny, moc ne. V Americe jo, v Německu, v Holandsku a pak v Čechách. A v Čechách, já nevím, teďka těch firm na nějaký úrovni jsou asi teďka 3, moje, nějaký 2 a pak je tady spousta takových malých obchůdků. Jo, a díky tomu, že jsem to propagoval, tak tady jsme fakt v tomhletom v Evropě, respektive v té střední a východní, jakoby dost napřed. No, a z toho by také vyplynulo, že jsem povídal na TEDx Vienna, což byla 14 dní po TEDx Prague. A bylo to asi pro 300 lidí a byla to moje první přednáška v cizím jazyku, což bylo taky úplně šílený. A každopádně to plyne k tomu, že jsem neměl problém do anglicky. To bylo hlavně díky tomu projektu. Určitě doporučuji, když se chcete naučit anglicky fakt dobře, něco v tom dělat. My jsme s kolegama nebo s kamarádama při vývoji těch tiskáren komunikovali samozřejmě jenom anglicky. Já říkám docela vtipně, že já jsem se naučil anglicky až na IRC. Používá někdo z vás IRC? Je to takový starý protokol na chatování. Mladým se to moc nelíbí, ale je to velice jakoby rychlý, jednoduchý, nejsou tam žádný obrázky, žádný smajlíky, funguje to fakt dobře. Jo? Bohužel jakoby z toho plyne, že na tom IRC není ta angličtina vždycky tak vytříbená a občas tam hodím nějakou frázi, že to není úplně jako OK, ale
ale to se nedá nic dělat. Nicméně fakt je důležitý, abyste se nebáli mluvit, se někde jako naučit a ten internet je jakoby super. Ale je potřeba na to mít nějaký důvod. Já jinak bych asi nemluvil anglicky. Takže tak. No, tak teďka přijde asi můj úplně největší egotrip, co se mi zatím podařilo. Tady v Čechách dokonce se mi podařilo být až u pana Ebena na plovárně, kde jsem byl asi o 10 let nejmladší host. Můžu hodit nějaké historky z natáčení, já nevím, viděli jste to někdo? Určitě, jestli jste to neviděli, tak se na to podívejte, protože to začíná klip. Já jsem, tam vepředu vidíte Kinect na stativu. A já jsem jakoby rychle spíchnul takovou apku, že člověk mávnul rukou a ono to vytvořilo nějakou křivku. A na základě té křivky jsem dělal rotační oběh a z toho vznikla váza. Jo? A teďka ono to začíná, jo? Takhle Eben mávne rukou a vznikne z toho váza a teďka jenom střih a tak už máme nachystáno na tisk a jdeme tisknout a už se tam hned začal tisknout. Tak ve skutečnosti to bylo tak, že Eben mávnul, teďka celý štáb 45 minut čekal, než já ty data zpracuju. A pak se začalo tisknout a natáčelo se dál. Jo? A taky další věc, kdybyste se někdy dostali do médií, tak z toho nepřijde mít strach. Třeba tady u toho Ebena, tam to se stříhali tak, že ten rozhovor byl velice jakoby inteligentní, když já jsem tam blekotal hrozný nesmysly. Jo. Ale záleží jako média od médií. Třeba mám zkušenost s Novou, to bylo jakoby třeba jsem měl úplně nejhorší zkušenost s médiema. Jo, TV Nova. Já nevím, asi máme čas mluvit o takovýchhle věcech? Asi jo. Tyhle ty historky z natáčení jsou vždycky nejlepší. Jsme natáčeli, to přišla slečna, že někde na zrovna bylo, že zrovna takový trend, že se tisknou orgány. My se netisknou samozřejmě, ale tak média tak prezentujou. A ona přišla s článkem, který měla přeložený na Google Translate. My to natáčíme, já doufám, že jsem to pak nebude dívat. Na Google Translate, kde to měla ale špatně přeložený. Jo? A já nevím, jestli úplně moc neuměla anglicky. Ale původní bylo Grow Organs on 3D Printed Matrices a česky to mělo tisk orgánů. Jo? A máš o tom chce něco natočit a že už jí teda šéf schválil, že samozřejmě jakoby se budou tisknout orgány. Jo? A jako přesto vlak nejde, když je ta reportáž schválená, oni už tam je zařazený a musí se to natočit. No a tak ke mně teda přijela, já jsem ji naskenoval, vytisknul, teďka jsem tam 2 hodiny vysvětloval, jak se orgány nedají tisknout, že jo. No. A to samozřejmě jakoby nepoužili. No. Vystříhali úplně veškeré zmínky o open source projektu, který je neziskový. Jo. Takže tam nikde nebylo ani slovo RepRap, já jsem jenom odborný 3D tisk. Ale hlavně mi nechali na hrudi takovýhle obrovský logo Batmana. Ale to není to nejlepší. Nejlepší bylo, když jsem to viděl večer v televizi a tam bylo nějaké povídání se mnou, jenom fakt jakoby úplně základy o 3D tisku, jakoby, že to je vytváření objektů z digitálních předloh, nebo něco takového. Pak je střih, je tam nějaká stará paní z vesnice s nějakou takovou blůzkou divnou u dálnice. A no, kdybych věděla, že se takhle nechají tisknout orgány, tak to bych na to srdce musela čekat tak dlouho. Jo, tam byla žena po transplantaci srdce, jo, za ní na dálnici jezdila, to prostě úplně strašně. A ještě tam byl jeden střih a tam byl nějaký vědec v plášti, šel kolem takového zábradlí a říkal, budoucnost je tak. A tam bylo zdroj YouTube, jo. A takhle se dělají zprávy. Jo, hlavně, že se orgány tisknou. Všem je jasný, že samozřejmě jakoby je to na počkání, že jo, kdekoliv. No, každopádně někde v této době, když se vysílalo tady to, já už jsem tak nějak jakoby se pomalinku rozhodoval, že přestanu studovat, protože mi to nestíhalo harmonogramově. A tak jsem se rozhodl, že ty studia ukončím, normálně jsem tam došel, ukončil jsem to, nenechal jsem se vyhodit, nechtěl jsem tam nikomu zbytečně blokovat místo. Paní to nezažila, že by tam někdo odcházel, tak jsme se podepisovali nějaké čestné prohlášení a skončil jsem. A v ten den jsem si založil firmu. Se jmenuje Prusa Research, funguje doteď
a právě se snažím nějakým způsobem vydělávat na tom open hardwareu. Jo, open hardware znamená, že veškeré věci, co já dělám a prodávám, jsou open. Což spoustě lidí přijde jakoby blbý business model. To řeknu takhle. Jak můžeš prodávat něco, když to dáváš tady na druhé straně zadarmo? Jo? Ale on, ku podivu, není to zas tak, jakoby, nebo ku podivu, je to až překvapilo, jak to v podstatě funguje. Většinou lidi chtějí mít tu věc od toho člověka, co ji vytvořil, co jsem já. Jo? Samozřejmě, jakoby člověk, když ty lidi vědí, co vlastně si kupujou a můžou se podívat i na ty zdroje, tak vědí, když já nějakým způsobem bych se je snažil šidit. Takže já tam nemůžu mít 100% marži, nemůžu, jo, to by pak nefungovalo. Ale když člověk to dělá dobře a dělá to nějak jakoby s láskou, tak to jde. Já si vůbec nestěžuju a postupně teda jsem si pořídil první ofisy. Tady mám obrázek z prvních ofisů. To bylo tady v Drtinově ulici, Drtinova 18. A tohle bylo zrovna po nějakém školení. Tady mám třeba obrázek z jednoho školení. To se mě stavěl tiskárnu Tom Krka a jeho brácha, ještě tu starou. Jo, tady je vidět teda ta tiskárna líp, sice zhruba nohama, ale myslím, že takhle určitě neudí. A funguje to, musím říct, velice dobře. Já vám asi podám nějaké informace o tom, jaký existují business modely tohle open hardware. Tak, jelikož všechny věci, co já dělám, jsou, jak už jsem říkal, open source, jsou na internetu. Kdokoliv si je může stáhnout a vyrobit, může je prodávat. Je to GNU GPL v3, takže jediný, co je po nich jakoby požadavek je, že když to vylepší a budou to chtít prodávat, tak to musí nazdílet pod stejnou licencí, aby to bylo nějakým způsobem fair. Neříkám, že se tak vždycky děje, ale i kdyby to nebylo pod open source licencí, tak stejně kdo bude chtít, tak ty věci ukradne, tak proč mu to stěžovat, že? A OK, to je teda, jak to funguje. A jeden ze základních business modelů, co u tohohle je, že budete dělat potřeba kit. To znamená, že vy všechny ty věci, co jsou potřeba na sestavení toho vašeho projektu, nachystáte, dáte do krabice, dáte k tomu třeba nějaký manuál pěkný, poskytujete k tomu nějaký uživatelský support a to prodáváte. Ta přidaná hodnota je tam v tom, že ten váš zákazník nemusí ty věci schánět sám někde po obchodech a jenom to přijde, složí se to. To je jedna možnost. Druhá možnost je, že celou tu věc úplně postavíte, zkompletujete, otestujete, pak tam máte jakoby tu přidanou hodnotu jako té stavebnice, ale ještě navíc, že to je celý postavený. Ten zákazník má oproti normálním produktům, který koupí v obchodě, ještě tu výhodu, že ten produkt, i když ho dostane celý hotový, tak má k němu dostupný kompletní dokumentaci, jak si to nechá celý vyrobit, jak si to nechá spravit a má tady několik desítek obchodů nebo vendorů, který mu prodávají jakýkoliv náhradní součástky. A může si tu tiskárnu vylepšovat nebo obecně ten projekt vylepšovat, cokoliv si dělá dál. A tady tenhle ten open hardware je teďka nová věc. Teprve, já nevím, nad tím přemýšlíme 3-4 roky. A v podstatě nejvíce toho vymyslí na konferencích typu Open Hardware Summit a Maker Faire a podobně. Jestli jste slyšeli někde Open Hardware Summit, určitě, jestli vás zajímá nějaký Open Hardware, podívat se, vznikla kolem toho i jakoby, říká se tomu OSHWA, nějaký Open Source Hardware Association, a tam jakoby nějakým způsobem standardizujeme všechny tyhle ty věci. Já tam skoro každý rok přednáším, všechny ty lidi znám, takže pokud byste chtěli poradit vy s nějakým vaším open hardware projektem, tak se mě klidně zeptejte a můžu vás nakontaktovat na další lidi a podobně. Trochu si to říct, že k tomu budeme mít ještě nějaký oznámení dneska prostě. Tak, jaký máme čas? Sleduje to někdo? Pohodě. Tak, já vám chci poděkovat za pozornost. A chtěl bych vás pozvat, protože teďka budeme otevírat nový ofisy. Budou tady v Kroftově 1. A tak bych vás chtěl pozvat příští týden v neděli 15.
Máme jakoby nějaký takový den otevřených dveří, abyste se přišli podívat, jak takové tiskárny vyrábíme a podobně. Co tam budeme mít ještě jako takovou atrakci, tak kdo tam přijde, tak toho naskenujeme, a když bude, neříkám, že ho hnedka vytiskneme, ale když si chvilku počká, tak mu vytiskneme nějakou malou lističku. A asi to můžete najít na našich facebookových stránkách. Já si tady udělám takovou malou výchnozu. Tak máme takhle facebook.com/prusha-research. Jo, příští neděli asi od 5 do 9. Tak. Teďka, jestli máte jakýkoliv dotazy, tak se mě bez problémů ptejte a nebojte se nic. To, čo si spravil to ovládanie toho autička cez tú aplikáciu na mobil, tak môžeš tomu niečo viac povedať, kde si sa to naučil, alebo odkiaľ si zistil informácie, čítal nejakú fyziku, alebo... Jo, já jsem byl, když mu ten slide asi tam stojí zemře. No, to pramení z toho, že jsem dělal tu hudbu, protože jakoby hudební aplikace byly dávno jakoby pro ty iPhony dostupný, ještě předtím, než u nás vůbec v Čechách iPhone byl. A jestli si pamatujete na tom videu, tak tam byla taková aplikace, kde byl takový grid, taková matice, pár čudlíků. A to komunikuje s počítačem přes protokol, který se jmenuje OSC, což je na kontrolování hudby. Ta aplikace na tom telefonu, co běžela, ta byla primárně určená na ovládání hudby. Jo? Tam byly nějaké tlačítka a bylo to nachystané na to, aby to velice jednoduše komunikovalo s počítačem. Na počítači běžela aplikace, která se jmenuje Max MSP. Já nevím, jestli někdo zná Max MSP. Neznám. Nebo Pure Data. Jo, to je aplikace, ve které vlastně se nechá prototypovat nějaký hudební interface. Jo, nějaký jakoby hudební nástroje se v tom třeba nechají vytvořit. Jo, nebo pluginy do hudebních softwaru a podobně. No, a já jsem tady tohleto jakoby hacknul, aby se s tím nechal řídit auto. Já jsem všechny ty data si poslal z toho telefonu do toho počítače přes to OSC, do toho Max MSP. A to Max MSP náhodou umí komunikovat s tím Arduinem. A do toho Arduina už jsem se posílal jenom fakt minimum dat, jakoby, že to má dopředu, dozadu, doprava, doleva. A to už jenom kontroloval to dálkový ovládání. Je to úplně jednoduché. Co mě k tomu, já nevím, mě to bavilo tenkrát dělat takovýhle, bavilo mě dělat takovýhle věci. A nějak jakoby jsme na to přišli, nebylo to nic jakoby složitý, ale udělali jsme to za odpoledne. Jo. A tak. Pak jsem to teda ještě dělal jednou, protože já jsem zjistil, že to dělá někdo stejnou věc, dělá na ČVUT jako bakalářku. To mě trošku jako namíchlo, protože jako vím, že to je tak jednoduchý, jo? A když jsme to udělali za odpoledne, proč by za to někdo měl být bakalář? Tak jsem se hecnul, koupil jsem si všechny ty věci a stopoval jsem si, za jak dlouho se to nechá postavit, úplně od začátku i naprogramovat. Prostě neměl jsem nic nachystaného, měl jsem prostě tady ovládání dálkový, měl jsem tady Arduino, měl jsem tady MacBook, tam jsem měl Max MSP, měl jsem tam, a na telefonu jsem měl apku. Stopnul jsem si, za jak dlouho jsem to udělal. Dokonce jsem z toho dělal časozběr a udělal jsem to asi za hodinu 40 minut. Jo? Od začátku s tím, že jsem prvně rozebral to dálkový ovládání, prvně jsem to jakoby všechno pospojoval, napsal jsem k tomu ten software. Já to asi můžu najít, jestli máme ještě chvilku čas. Mám ještě jeden dotaz. No. Kolik se čet bakalářek takhle jako? Hodina 40 minut je ještě docela dobrá bakalář. No, když teď vidím, kolik bakalářek se třeba dělá tak, že jakoby na celým obsahem té bakalářky je jenom to, že se postaví moje tiskárna podle návodu. Tak teďka jakoby, tak nějak v tom jakoby užívám, ale už mě to tak netrápí, už jsem to tak nějak pochopil, jak to funguje. Tak. Já myslím, že ty s tím máš podobné zkušenosti, ne? Že tvoje práce se občas dost používá. Já jsem napsal několik diplomek. No. Počkejte, já nevím, jak to tady máte řešit. Já to jsem doufal. Myslím, že jsi psal to někoho jiného. Ne. Klidně si mě ptejte, já budu odpovídat mezi tím na to video schválně.
Máte nějaký dotazy ještě? Co bude dále? Co chystám další? Takže No, teďka mám několik věcí, které potřebuji urgentně dokončit, protože třeba ta kniha, co píšu pro O'Reilly, tak ta má asi 2 roky zpoždění dle kontraktu. A to bych chtěl dokončit určitě. A jinak teďka pomalinku pracuju na nový tiskárně. Ale to jakoby je třeba takový jako rok a podobně. Jo, ještě jednou jsem byl znova na Gizmodu, udělal jsem z baterky pro notebook baterku pro telefon. Už je taky starý. A jinak co chystáte, jako je to fakt hrozně moc. Tady jsme dělali, ježiš, my máme tolik projektů, tady tak. děláš tu projekty a ne No a hlavně jako je poslední asi rok a půl, tady jsou hodiny, jo. Tak se věnuju tomu a dávám dokupy nějak tu svou firmu. Ono jakoby začít podnikat, kdybyste věděli, kolik té práce předtím, než začnete, tak byste to asi nikdy nezačínali dělat. Jo. Nicméně, určitě doporučuji začít podnikat. Jestli se necítíte, že byste byli dobrý zaměstnanci, nebo že vám vadí, když vám někdo šéfuje, tak určitě to zkuste. Jakoby nic za to nedáte. Lepší začít dřív než později. Já jsem hrozně rád, že jsem začal dřív, protože teď je mi 23 a mám nějakou firmu, která už jakž funguje. Nedovedu si představit, kdyby začínal třeba ve 30. Tohleto. Jo, teďka jsem ještě mladý, zvládnu trošku stresu. Jo. No, ale už jsem se dostal do takové fáze, že teďka mám 2 zaměstnance, máme jakoby kanceláře, ještě teda... No, ale ještě k tomu nějaký povídání. Ale no, hodina 40. Každopádně děkuji vám za pozornost, určitě nezapomeňte příští týden. Přijďte na nějakou to otevírací party a děkuji.